Připomínky k zápisu 7/2015. Konstatuji, že zastupitelka za Lipčický občanský spolek Vlaste Zahasilová byla na jednání zastupitelstva města uvedena předchozí zastupitelstvo 7/2015, přesto však její jméno chybně je uvedeno v zaslaném zápise v jednání zastupitelstva města ve výšku hlasujících návrhů do první programu jednání závodce kontrol usnesení zastupitelstva a pozvání ředitele do škol, počty hlasujících jsou uvedeny správně. Jako druhá připomínka se konstatuje, že opětovně chybně je jméno Terezy Nehasilové uvedeno při hlasování v bodě číslo 5 zápis finančního výboru. Za třetí se konstatuje, že v bodě 6.7.2015 není před záznamem na hlasování o protinávrhu uveden text protinávrhu, který byl zaslán radě města 13.12.2015 a v tištěné podobě předal všem zastupitelům města přímo na jednání. V tomto bodě tak není zřejmé, o čem přesně zastupitelé hlasovali, respektive co zamítli. Požadujeme doplnění zápisu ZN7/2015 o text protinávrhu, o kterém bylo hlasováno. Tento protinávrh změní. Zastupitelstvo města schvaluje následující program zastupitelstva pro příští rok 2016, a to 20. ledna, 2. března, 27. září, 2. listopadu a 14. prosince. Podepsání zastupitelé za občanský za Lipčický občanský spolek které zaměstnila Petra Tereškova, Petra Tereškova a Petra Tereškova. Tak, dále musím konstatovat, že nikdo jiný nepodal v daném termínu v zápisu 6/2015 do lhůty dané jednací řádem žádné další připomínky. Podané připomínky jsou technickým doplněním zápisu. Já navrhuji, aby jsme tyto připomínky akceptovali. O tom bychom měli hlasovat. Já jsem právě čekal. Pokud si chcete, aby se hlasovalo, tak kdo je pro to? A ty přednesené, víte, já jsem na to měl takovou diskuzi, to jsem čekal právě na to, takže v pořádku, chápu. Kdo je pro to, aby uvedené připomínky za Lipčický občanský spolek byly přijaty? Kdo je pro? 14. Kdo je proti? Návrh programu, zápis, který je schválen s výše uvedenými připomínkami, je potřeba diskutovat. Návrh programu jednání jako bod číslo 1 úprava rozpočtu města 1/2016, za druhé zpráva kontrolního výboru, za třetí zpráva finančního výboru, za čtvrté dar pozemku pod komunikací, za páté vyhláška o místních poplacích, za šesté odměny zastupitelům, za sedmé kontrola usnesení zastupitelstva, za osmé usnesení zastupitelstva města číslo 16/4/2015, dotace na strategický plán, za deváté pozvání ředitele škol na jednání zastupitelstva města, za desáté etický kodex zastupitelů města Lipčice nad Vltavou, za jedenácté úprava harmonogramu jednání zastupitelstva města v roce 2016 a za dvanácté různé. Jsou nějaké další návrhy na doplnění programu jednání? Není tomu tak, takže nechám hlasovat, kdo je pro to, aby právě přednesený návrh programu jednání byl přijat. Kdo je pro? 14. Proti, zdržel.